Přátelé, vládne tady trošku chaosek. Máme tady rekonstrukci, přestavbu. Bude se jednotlivé pokojíčky se budou vystěhovávat. Už jsme v plné akci. Tady to takhle prostě vypadá. Je to tady poházený. Máme tady i peřinky uskladněný. Tady kočičky otevřely skříň, protože tam chodí zalejzat. Ale to vůbec nevadí. Andělka, ta je úplně v pohodě. Ta tady spinká, tluče špačky, jako vždycky. Štěpáneček. Tady máme darebáčka, já jsem mu tady jednu peřinku nechala, když už je tu chaos, tak ať je tu chaos pořádnej. Čau, řekni, Jinečku, řekni, já chci páničky. A to hned. A chci nějaké super páničky a tak dále. Holky, Šíšunka, Kačenka, nádherný Matyášek, Štěpánek. Tady se kouká z okna, tam chrastí plechovky, strejda třídí plechovky. A máme tady super kočičky, bezvadný, čičinky, náramný a tak dále. Máme tady briky, briketku schovanou a já ještě sonduju, kde pak máme tu prima krásku, nádhernou, krásnou, úžasnou kočičku. A myslím si, že bude nahoře, ale nejsem si tím jistá, že tam bude krásná prima kráska Bohunka. Bohunka srdíčková, protože ta zalejza do boudíček, no je to tady velký, přátelé. Já vás budem seznamovat v průběhu dění s natáčením jednotlivých příběhů. Strejda tady aplikoval takový bezvadný sítě už do oken, jo, že můžou kočičky na ten parapetíček. Je to tam napevno, jsou silnější mnohem než byly, protože nás medíček přesvědčil, že existují i kočičky, které prostě umí si poradit s takovou tou sítí, kterou jsme měli, takže teď tady máme opravdu ultrapevnou síť. No a mě vrtá hlavou a já nechci nic tady porazit. Počkejte. Já se jdu podívat, je tam bohunečka, je tam krásná princezna, je tam. Takže já jsem se šla podívat, že tam je. Mějte se. Naschledanou, ozveme se zase.